Letošní ročník dobroty Karlovarského kraje se odehrál během Dne horníků v Sokolově. Ocenění si odnesla řada regionálních výrobců za produkty, které pocházejí z našeho kraje. Trošku se pozměnili výrobci, ale počet produktů, které jsme hodnotili, byl v podstatě stejný, pouze jeden ubyl. Každopádně pro odbornou porotu velmi těžká záležitost, protože se srovnávají mnohdy nesrovnatelné věci, jako je třeba chléb a tvarohový koláč nebo borůvkový koláč, ale snažíme se vždy postupovat tak, aby to bylo co nejvíce spravedlivé. Musím říct, že chuť našich výrobků obstojí ve srovnání s chutí jakýkoliv výrobců v rámci celé České republiky, protože v letošním roce jsme vystavovali i na zemi živitelce a nezaujatě musím říct, že náš stánek měl prakticky největší úspěch ze všech stánků, které tam byly. Takže jsme opravdu hrdí na to, že zde máme produkty, které obstojí a které i znalci, kteří na zemi živitelku chodí, dokáží ocenit. Mohli bychom mít těch výrobků daleko víc, ale držíme to na takovém standardu. Přihlašují se noví a hlavně zpětná odezva, že ta soutěž má význam pro ně, že si je najdou potom třeba větší obchodníci a jejich ten sortiment se objeví třeba ve větších prodejnách nebo v dalších městech. Mezi uzeninami se na třetím místě umístil Doupovský Byč, na druhém pak Pršut z květové špičky výrobce Josefa Pelanta. Porodcům nejvíce zachutnala paštika s medvědním česnekem Romana Krčmy. Mezi alkoholickými a nealkoholickými nápoji letos královala piva. Třetí byl krušnohorský světý ležák 12 stupňů, druhá byla 11 ze stejného pivovaru. Prvenství letos brala 12 z kinšperského pivovaru Zajíc. Mezi pekařskými a cukrářskými výrobky si třetí místo vybojoval chléb Kolonáda z karlovarské pekárny SRO. Druhou pozici si zajistila cukrárna Ondra za tvarohový dort Borůvka a první cenu získalo pečivo kváskové Bonella opět karlovarské pekárny SRO. Mléčné výrobky reprezentoval na třetím místě děpoltovický biokefír Jiřího Kubernáta. Druhý byl kozí jogurt pílý od Lukáše Kostlivého a nejchutnější byl vánočník, tedy jogurt s vánočním kořením Jiřího Kubernáta. V kategorii ovoce, zelenina, medy a čaje v čerstvé nebo zpracované podobě skončil na třetí příčce finalista celorepublikové soutěže Biomed Medovicový od Dušana Michálka. Druhý byl olej z bílého máku od firmy Bohemia Olej SRO. Vítězství si odnesla Jitka Šimunková za své krásenské čajování Krásnokvítek. Zároveň byly vyhlášeny výsledky soutěže Výboru pro národnostní menšiny, nad kterou převzala záštitu hejtmanka kraje Jana Mračková Vildumecová. Předávání se zúčastnila předsedkyně výboru Helena Hajnová a generální konzul Ruské federace v Karlových Varech Michail Nikolájevič Leděněv. První ceny si odnesli kolektiv autorů základní školy a mateřské školy Potůčky, Barbora Miličová z Karlových Varů a Iveta Dybelková z Potůček.